Another question? Další otázky? And what about egoism? What is egoism? Co to je? Velká zahleděnost do sebe. Just looking into yourself. So I know the word egoism, but I want to know for you, what is this experience? So what is egoism? Já jako rozumím tomu pojmu, ale co to pro tebe znamená? Velká zahleděnost do sebe. Just too much looking in yourself, in myself. This whole world is egoism. Celý tenhle svět je egoismus. But at the same time, something is always clear. Ale ve stejnou chvíli je také všechno jasné. So if you look at what is not changing, Takže když se podíváš na to, co to je, co se nemění, that is not ego. to není ego. But we can say everything else is ego because everything else is made by our thinking. Můžeme říct, že všechno ostatní je ego, protože všechno je tvořeno naším myšlením. So that mind which is perceiving the birds chirping Takže ta mysl, která vnímá ten zpěv toho ptáčka, doesn't need thinking. nepotřebuje myšlení. But if you're driving down the road, let's say, Ale třeba když řídíš and a child runs in front of the car, a dítě ti běhne pod auto, do you need thinking that time to stop the car? potřebuješ na to, aby si zastavil to auto myšlení? Most people don't. They just stop. Většina lidí ne, prostě zastaví. That is also this clear mind automatically functioning. To je prostě automaticky funguje jejich čistá mysl. But every time we make some complicated situation with our thinking or idea or some kind of opposites concept, that is the egoism. Ale pokud vytváříme nějaké komplikované situace a žijeme ve světě protikladů, tak v tu chvíli se objevuje ego. So our practice just means again and again return to this mind which is before thinking. Praxe znamená neustále se vracet k mysli, která je před myšlením. So what is before thinking mind? Co to znamená mysl před myšlením? Does anybody know? What is before thinking mind? Víte někdo? Anybody can answer? Zná někdo odpověď? If we answer, it's already thinking, yeah? Když odpovíme, tak už je to vlastně myšlení, že? Because all words are dependent on opposites ideas. Protože naše slova závisí na protikladných myšlenkách. But in Zen, we have a very convenient way to express this. A v Zenu máme takovou velmi dobrou formu odpovědi. So Zen master Linchi, he always would shout "katz." Zenový mistr Linchi vždycky zařval kac. And another Zen master, he would hit his students. Doksan would always hit his students. A jiný zenový mistr zase vždycky uhodil svého studenta. Our teacher expressed this point this way. Náš učitel vždycky vyjadřoval ten bod tímto úderem. So this hit is not dependent on thinking. Tenhle úder nezávisí na myšlení. If you say, this is a hit, already that's some idea. Když řeknete, tohle je úder, tak to už je nějaký názor. But this hit itself, that is just as it is. Ale ten úder sám o sobě je jenom takový, jaký je. So our ideas are this egoism. Egoism is our ideas. Takže egoismus to jsou naše názory. So Czech people have a Czech idea. Takže čeští lidé mají české názory. American people have American idea. Američané mají americké názory. Russian people have Russian idea. A Rusové mají ruské názory. So in English, we call this water. Takže my v angličtině tomu říkáme water. In Czech, you call it voda. V češtině tomu říkáme voda. In German, it's Wasser. V němčině Wasser. In Korean, it's mul. V korejštině mul. So I ask you, what is this really? Is it water? Is it Wasser? Is it voda? Is it mul? Takže se vás ptám, co to je? To Wasser, water, mul? What is it really? Co to opravdu je? That's all. To je všechno. Everybody understands that answer. Tomuhle všichni rozumí. That means it's not dependent on some idea. To znamená, že to nezávisí na nějakém názoru. But if I say this is water, already that's my English idea. Ale když řeknu, že to je water, tak už jsem připoutaný ke svému americkému konceptu. So our Zen practice is just returning to this mind.
Že zvědomá praxe znamená jenom vrátit se do toho, k téhle mysli. So in the front of the tea room here it says, if a pilgrim comes, serve him a cup of tea. This quote by Confucius. If a thirsty pilgrim comes, serve him a cup of tea. Tady na bráně, když přicházíte k čelně, tak je napsáno to, co řekl Konfucius, když přijde žíznivý poutník, dej mu šálek čaje. So that is our original Buddha mind. To je naše původní budovská přirozenost. Thirsty person comes, you give them tea, yeah? Když přijde žíznivý host, tak mu dej. It's not special. Není to nic zvláštního. But all the time we make I want or I like, I don't like. Ale v každou chvíli vytváříme něco, mám rád, nemám rád. Or we say, I believe we should do this. A nebo říkáme, myslím si, že bychom měli dělat tohle. So America has this strong idea of freedom. Američané mají silný názor na to, co je svoboda. And so recently America went to Iraq and said, you must be free. A tak přišli do Iráku a začali lidem vykládat, že by měli být svobodní. And the American army then tried to show the Iraqi people how to be free. A tak jim americká armáda se snažila ukázat, jak to dělat, být svobodní. And so many people died. A umřelo spousta lidí. So this kind of idea is not bad or good. Takový názor není špatný ani dobrý. But if you hold your idea, Ale pokud jste k němu připoutaný, you only create suffering. jenom vytváříte utrpení. So our practice means look into everything. Praxe říká, nebo znamená, podívej se do všeho. Don't make my idea. Nevytvářej moje názory. Investigate everything. Prozkoumejte všechno. Any other questions? Jaké další otázky? There are no stupid questions. Neexistují hloupé otázky. Because if you ask your question, maybe somebody else is already wondering this. Možná se vy na něco zeptáte a řada dalších lidí se na to chtěla také zeptat. Nebo je to zajímá. Na boj s terorismem, co by doporučil politikům, jak se tím What would be your advice as monk to politician in how should they treat the terrorism? How should they treat terrorism? Good question. Dobrá otázka. I'm not a politician, so I don't know. Nejsem politik, takže nevím. As a monk, I would like to meet a terrorist, A jako mních bych rád potkal nějakého teroristu. have dinner with him, Rád bych s ním povyčeřel. and then drink tea together. Tak bychom se spolu napili čaje. That would be the best way to deal with it. To by asi bylo nejlepší. Most of the problems in the world occur because everyone feels they are different from everybody else. Většina problémů na tomhle světě vzniká z toho, že si myslíme, že jsme jiní než ostatní. But doing something simple like sitting together with somebody, eating dinner and drinking tea, Ale když pak děláme společně něco velmi jednoduchého, jako že spolu povečeříme, posedíme, popijeme čaj, will break down every idea that you and me are different. většinou se přitom úplně zruší všechny rozdíly, které jsme mezi sebou měli. So many years ago, our teacher, Zen Master Sung-san, wrote a letter to the Vatican. Před mnoha lety zenový mistr, náš učitel zenový mistr Seung-san, napsal dopis do Vatikánu. In this letter, he suggested that all of the world's religious leaders should get together A v tom dopise navrhl, že všichni vůdcové různých náboženských skupin na světě by se měli sejít and then go to the sauna together. a měli by spolu jít do sauny. After the sauna, they should eat dinner Pak by měli jít spolu na večeři and then go home. a jít domů. But all of that should be without speaking a word. A to vše beze slova. So this letter was received by the Vatican and was supposed to go to the Pope. Takže ten dopis dorazil do Vatikánu a měl dorazit i k papežovi. However, somewhere along the line, it was lost. Ale někde po cestě se prostě ztratil. So the Pope never received this idea. Takže k papeži nikdy nedorazil. However, if he had, perhaps we would have a better situation today. Možná kdyby k němu dorazil, tak bychom měli trochu lepší situaci. Because the basic problem is everybody thinks they are different from everybody else. Protože základ problému je v tom, že si myslíme, že jsme jiní než ostatní. But the truth is we're all the same. Ale pravda je, že jsme všichni stejní. So